Zdravím všechny fanoušky čtyřkol a vítám vás u dalšího dílu Roadlook TV, který bude v mnoha ohledech výjimečný. Poprvé vám představíme auto pro masy. Délka videa poprvé překročí 20 minut a objeví se v něm několik rozdílných pohledů na testované auto. Dámy a pánové, představujeme vám novou Škodu Fabia, a to z hlediska praktičnosti, úspornosti, prostornosti a vášnivosti. Takže se pohodlně usaďte, začínáme. Koukejte na ní, jo. To je moje roštěnka. To je ten nejlepší tuning, který zatím mám, ale teď už koupila to. Hele, stará Fabie, to bylo cool auto, jo. Já jsem do toho tuningu nacpal 100 tisíc, chápete? 100 tisíc! Jo, ale pak koukám na televizi a nová Fabie. Rozumíte? Nová Fabie! No já jsem do toho prostě musel jít, jo. Tak jsem tu starou zavez do bazaru a prodal to za směšný prachy. No a koupil si tu novou. No a teď na to koukám, jo. Koukám na to a s tím se dají dělat úžasné věci, tak třeba ten předek. Mrkněte na světla, jo. To jsou jasný mračítka, jo. Jedno a druhý. Jo. A teď ten nárazník, jo. Tady bude takový brutální lízátko. Ne, ještě větší. Ještě větší. Jo, to je vončo, teď je to fakt hustý. Jo. A teď boky, jo. Ale ten bok je jasný, jo. Rozšířený prahy, jo. A vytažený lemy blatníku, jo. Takhle. Jo, pojď. Pojď, ještě víc. Jo, tak to je hustý. Jo, to budou ženský šílet. Víc, zlato. No, zlato si myslí, že určitě. Myslím. Co dál, co dál, co dál? Kola. 15, to je trapný na takovým autě. Aspoň 17. Ne, 18. Ne, 19. Jo, to je ono, to je hustý! Hele, brouči, a co plameny? Nezapomněl, doufám, na plameny. Ano, jo, vidíš plameny. Hele, plameny, jo, ty budou takhle po celým boku, jo. Zepředu do zádu, takový brutální plameny, jo. A dáme to i na kapotu. Hele, zlato, mohla bys jít sem a přehnout se takhle přes tu kapotu, tady zepředu. Tak se předklon, nahni se. Třeba takhle? Jo, tak to je ono. No jo, zadeček. No ale zadek! Tady! Tady bude pořádný křídlo! Ne, ještě větší! Ještě větší! Úplně největší! A odvážný design? Tahle slova k sobě nikdy moc nešla. Škodovka vždycky razila spíše teorií konzervativních tvarů. Zkrátka se snažila nikoho nenaštvat a příliš nevybočovat z řady. S novou Fabií však přišla zásadní změna. Druhá generace mladoboleslavského hatchbacku dostala podle očekávání obličej modelu Roomster. Díky němuž působí svěžejším dojmem. Kdo čekal něco originálního, má smůlu. Na druhou stranu, co se dalo čekat jiného? Škoda má jednoduše novou designovou strategii a té bude přizpůsobovat podobu všech nových modelů. Tak či tak není to přední část, která bude zřejmě nějakou dobu jitřit emoce. Pokud nová Fabia něčím provokuje, tak jedině profilem a zadní částí.
profilem proto, že auto v rámci snahy o zvětšení prostoru nad hlavou dostalo velmi pozvolna klesající střechu. No a zádí kvůli své značné výšce a přitom subjektivně malé šířce. Zkrátka proti předchozí Fabii velká změna. Na místo úzkých světlometů nastoupily světlomety široké, dlouhé a nepravidelné. Zmohutněl přední nárazník, zvětšila se vnější zpětná zrcátka a pozvedla záď. Je to možná trochu paradox, Fabia dospěla, přitom však vypadá mladistvěji. Hatchback si polepšil i z hlediska rozměru. Na délku nová Fabia narostla o 22 mm a na výšku o 47 mm. Rozvor se však nezměnil a šířka se dokonce o 4 mm zmenšila. Už to jede? Už to máte zapnuté? Dobře. Mám rád svou rodinu. Jsem hrdý na svou vlast. Vždycky jsem byl veden k tomu, abych ctil tradice. Když jsem se proto rozhodoval, jaké auto si vybrat, Škoda pro mě byla jasná volba. Stejně jako pro mého otce, dědu i pradědu. Každopádně pro svou rodinu chci to nejlepší. Komfort, prostor, bezpečí. A to zvlášť teď, když čekáme nový přírůstek do rodiny. Viď, drahá. Nová Fabie mě nesklamala. Má rodina tu má prostoru víc, než jsem si dokázal představit. A tak to má být. Tak je to správně. Má žena. Mé děti jsou pro mě světlem mého života. Pojď, drahoušku, pomůžu ti. Tak. A teď to naše nejdražší, naše ratolesti. Pojď, Janičko, pojď ven. Janička bude učitelka. Pavlíček bude slavný právník, slavnější než Tomáš Sokol. Helenka bude přednášet na univerzitě. Zuzanka bude knihovnice. Radeček bude redaktor Auto.cz, Jurášek bude testovací pilot. A to je všechno. Ne, ne, ty, co zlobili, jezdí v kufru. Tereza tahala kočku za ocas, se jí teda povedlo. Krištof, ten si hrál škaredě na policajta. No a Míša, ta spláchla rybičky do záchodu, to si ještě vyřídíme. Tak to jsme my, moje velká rodina a nová Fabie. Škodovka se nepřekvapivě odvázela také v interiéru. I tady bylo předem jasné, že jako předloha poslouží model Roomster. Výsledek však předčil očekávání. Pravější tvary nové Fabii velmi sluší a dokonale ladí s vnějším designem auta. Přechodem na rozvernější tvary však auto nestratilo nic ze své pověstné uživatelské přívětivosti, přehlednosti a praktičnosti. Ergonomie zaznamenala zlepšení především díky panelu klimatizace přesunutému o několik centimetrů výše vedle přístrojové desky. Mírně nahoru se posunul i ovládací panel audiosystému s velkým displejem, přehrávačem CD disku a MP3 souborů. Jak už se pomalu stává v moderních vozech zvykem, i nová Fabia nabízí možnost připojení externího MP3 přehrávače. Zlepšení dále doznalo umístění madel dveří či rozmístění ovladačů na středové konzole. Pro příště doporučujeme mírně povytáhnout středový tunel nebo prodloužit řadící páku. Je totiž mezi sedačkami trochu utopená. Na jedničku s hvězdičkou si Škoda poradila s přístrojovou deskou. Základ úspěchu tvoří velké, přehledné a rovnoměrně podsvícené analogové přístroje. Třešničku na dortu potom představuje rozměrný multifunkční displej. Za něj si však musíte připlatit 4000 korun.
Tradiční předností nové Škody Fabia jsou sedačky. Široký a dostatečně dlouhý sedák optimálně podpírá stehna. Trup drží ve vzpřímené poloze výrazné boční vedení a hlavu hýčká inteligentně umístěná hlavová opěrka. Příjemně se sedí i vzadu. Oproti předchozímu modelu se zvětšil prostor zejména nad hlavou. Více místa čeká také v oblasti kolen, nicméně s větší šířkou nepočítejte. Ta totiž zůstala téměř stejná, možná se dokonce ještě malinko zmenšila. Mezi pozitiva nového modelu se počítá ještě bohatá bezpečnostní výbava. Novou Fabii dostanete totiž už v základní výbavě se 4 airbagy, ABS a posilovačem řízení. Pracovník roku. Minulý rok jsem udělal kšeft za 10 mega. 5 roků jsem čekal na nové služební auto. Bez mě by ta firma nebyla nic. A co jsem dostal? Novou Fabii. Pad mám dobrý. I to auto je lepší než moje 5 let stará Fabie. No a než se to rozjede na 150, tomu musíte hodně šlapat na krk. No. Nová Škoda Fabia, co, pane řidiči? 59 kW. Jste si vědom toho, jak rychle jste jel? 160 km v hodině, pane řidiči. To by mě zajímalo, jak se to z toho auta vymáčkl. Já to vidím na 5000 korun českých plus 4 trestné body. Takže pane řidiči, šťastnou a bezpečnou cestu a na brzku. Zase jednou vyhrál. Kdo za to může? No řekněme si to! To moje skvělé nové služební auto! Plat mám dobrý. I to auto je lepší než moje 5 let stará Fabie. A potom... rozjet to na 150. Potom musíte šlapat hodně na krk. Novou Fabii mohou pohánět benzínové i naftové motory s objemy od 1,2 do 1,9 litru a výkony od 44 do 77 kW. Jednotky TDI koncernu Volkswagen jsou známé svými nízkými nároky na přísun paliva. A nová Fabia tuto starou pravdu potvrdila. Průměrná spotřeba se během testu pohybovala běžně mezi 5 a 6 litry nafty. Další pobyt ve městě či po pojíždění v koloně spotřebu zvedlo až na 8 litrů. Jízda mimo město ovšem výsledek vylepšila na celkových 5,5 litru nafty na 100 km jízdy. Malé TDIčko naštěstí není pouze úsporné, ale i hezky jede. Svižnější akcelerace si žádá vytočení motoru, a to minimálně na 2000 otáček. Předjíždění potom vyžaduje správnou volbu převodového stupně a rychlé řazení. Rozsah využitelných otáček totiž není velký, pohybuje se pouze okolo 2000. Tříválec 1,4 TDI nové Fabie poskytuje ve své silnější verzi maximální výkon 59 kW, čtyřválec Opel Corsa 1,3 CDTI vyvine maximální výkon 66 kW a čtyřválec 1,4 HDI Peugeot 207 má výkon 50 kW. Jednotka 1,4 TDI Škody Fabia vyvine maximální točivý moment 195 Nm, agregát 1,3 CDTI Opel Corsa poskytuje točivý moment 200 Nm, motor 1,4 HDI Peugeot 207 dosáhne 160 Nm.
Nová Fabia 1,4 TDI dosáhne maximální rychlosti 172 km v hodině a z 0 na 100 zrychlí za 13,2 sekundy. Spotřeba ve městě činí 6 litrů, mimo město 4,1 litru a v kombinovaném cyklu potom 4,8 litru. No a teď ta špatná zpráva. Naftová přeplňovaná 1400 má v nové Fabii tragický zvuk, doslova a do písmene. Zvukový projev se bohužel příliš nezlepšuje ani s nízkými otáčkami. Jednotka zkrátka chroptí, sípá a bublá v nízkých, středních i vysokých otáčkách. Čistě teoreticky nenabízí jízdně nová Fabia o mnoho víc než Fabia předchozí. Na podvozku se změnily drobnosti. Posilovač řízení zůstal elektrohydraulický. Brzdy jsou dvouokruhové, vpředu kotoučové a vzadu bubnové, výjima dražších modelů. Ty mají kotoučové brzdy i vzadu. Sečteno a podtrženo standardní mix technologií používaný v třídě malých vozů. Abyste vytvořili dobrý dojem z řízení, nemusíte nutně vynalézt novou technologii. Stačí umě spojit dohromady technologie stávající. A v tom je Škoda Auto mistr. Nová Fabia se řídí prostě skvěle. Ve městě vás bude těšit výborný rejt, mimo město přesné a poměrně komunikativní řízení. V zatáčkách naopak trošku štvát větší převod řízení. Zatáčky přesto budou vaší oblíbenou disciplínou, a to kvůli minimálním náklonům karoserie, jistému držení stopy a neutrálnímu chování až na hranici přilnavosti, kde promluví vrozená nedotáčivost. Fabia se vám bude v zatáčkách zamlouvat i díky tuhé karoserii minimalizující kroucení a konec konců i ostrým brzdám s rychlým nástupem účinku a malým sklonem k vadnutí. Přednostem nové Fabie se tradičně počítá řazení s přesně vymezenými drahami, hladkým chodem a stupni naskládanými blízko sebe. Na tenhle okamžik, bábo, jsem se těšil celý život. No, ty jsi byl vždycky kecka. Máme nové auto, tak tě vezmu do míst svého mládí. Tam, kde je obloha azurově modrá, kde louka hraje všemi barvami a kde je voda čistá a plná ryb, to se dneska nevidí. Cože? No ty se snad úplně pomásl, ne? Ty nevíš, co je za den? No ty vážně nevíš, co je za den? Středa. Středa! Středa. Jedem! Jedem! Jedem!
Jedem! Potom tady ještě dojedu, abychom taky měli něco na štupání. Zavazadlový prostor. Velká to chlouba nové generace Fabie, avšak především na papíře. Čísla říkají, že základní objem zavazadelníku narostl v mezigeneračním srovnání o 40 litrů na rovných 300 litrů. Praxe však ukázala, že 40 litrů navíc nepřináší nějak zásadní zlepšení přepravních schopností auta. Pár krabic mléka navíc a máte vymalováno. Ve svém segmentu však nová Škoda Fabia v kategorii zavazadelníků vládne pevnou rukou. U příkladu Peugeot 207 nabízí v základním uspořádání objem 270 litrů, Opel Corsa 285 litrů a Fiat Punto 275 litrů. Tak a je tu závěr a s ním závěrečné hodnocení pro novou Fabii. Z hlediska designu se toho tentokrát změnilo celkem hodně. Přední část je podobná až shodná s modelem Roomster a dodává autu mladistvější výraz. Chvíli zvykat jsem si však musel na subjektivně úzkou a především vysokou zadní část. Vnitřek jde ruku v ruce s vnějškem. Materiály jsou kvalitnější, tvary hravější, ergonomie lepší. Nad hlavou je místa víc než ve staré Fabii, ovšem na šířku se mi zdá interiér malinko uší. Naftový přívalec o výkonu 59 kW. Velká výhoda i slabina testované Fabie. Umí jezdit velmi úsporně. Zvukový projev je však prakticky v celém rozmezí otáček tragický. Zážehová 16-stovka bude zřejmě co do výkonu i hlučnosti optimální motor. Největší chlouba nové Fabie. Zavazadelník o základním objemu 300 litrů. 40-litrový nárůst proti předchozí verzi však v praxi příliš nepoznáte. Ještě předtím, než vyjela na cestu, sklidila nová Fabia spoustu kritiky. Za techniku, za design, dokonce i za základní cenu, která činí bezmála 250 tisíc korun. Když se ale na věc podíváme objektivně, musíme říct, že nová Fabia rozhodně dál než předchozí model a bude důstojně reprezentovat Škodovku v segmentu malých vozů.